byste z toho měli. I kdybyste se dřeli, nakonec byste ještě zdřevěněli. Práce žmění, proto se jí vyhejbá. A mé brůžka má, co láty má, mlouvá. Ručičky, nebojte se, vymakat nebudete. Však vy se práci vyhnout dovedete. Co byste z toho měli, i kdybyste se dřeli, nakonec byste ještě zdřevěněli. Zdravím všechny, papa.